jsou vinaře, kteří je dělali, odrůdy, ze kterých jsou, jako když hrajete třeba Bacha na dobový nástroje, takže hraje se na střívkové struny, které možná nejsou tak průrazné jako kovové struny, ale zase poskytují mnohem širší škálu barevnosti a tak dále. Takže to je takový na úvod, aby vás neunavoval, já toho mám na srdci hodně, ale o to možná třeba můžeme probrat. Já jsem zapomněl. My taky máme na srdci toho, že ano, tak já začnu. Ano, já jsem chtěl přivítat, hlavně přivítat tady dnešní jako hvězdy večera, takže takže přivítám Franze Weringer z Rakouska, který přijel z Mittelburgenlandu a který tady představí výhazy i vinařství. Já jsem zapomněl ještě zdůraznit jednu věc. Bioklub se soustředuje na vína z regionu bývalé Podunajské monarchie, což je tak strašně zajímavý a testný region, že já budu mít do konce života co dělat, abych to nějak všechno pochopil a soustředil to tady v tom bioklubu. Takže Franz má firmu v Balfu, což je v Maďarsku, to je u Šoproně, to je u vás Šoproň. A jeho otec má vinařství v Burgenlandu v Horičon. Takže on reprezentuje a stělesňuje úplně tu naši ideu. Dělat rakousko-uherský bývalý region. A bude to zajímavé, protože v tímto Burgenlandu je hlavní odrůdou nosnou frankovka, kterou všichni známe. A budeme tady možnost porovnat několik frankovek první s frankovkou z Boleradic od druhého hosta, kterého tady vítám, Petr Koráb, vinařství Koráb z Boleradic, což je vlastně můj soused přes kopec. A s ním mě pojí nejenom to, že jsme sousedi a mám rád jeho vína, ale i to, že jsme spolu ve sdružení autentistů, což jsou momentálně 4 vinaři, kteří se snaží o to, co jsem tady říkal na začátku. A Petr to dělá velice usilovně, a myslím si, že poctivě a s velmi dobrými výsledky. A nejde jenom o to víno, jo? To víno je v centru, ale oni se starají o krajinu. Oni zachraňují staré vinohrady a soustředují se na vína ze starých vinic. Takže lesby, ty nejsvětější pozemky, které se dneska opouštějí a přesouvají se do nových vinohrady, tak oni si berou na starost a obdělávají a dělají z těch starých vinic vína. Takže vína ze starých vinic. Takhle si myslím, že zní i vaše heslo. Vy máte všichni nalitý teďka ten nultý vzorek. Nebo to se? Já jsem si dovolil na začátek, to není večer mých vín, takže jenom jako nultý vzorek jsem vám přivezl z Bořetic, kde hospodařím, Velklinské zelené 2008. Je to mladé víno.